이렇게 가요. 이렇게. Musím tady chci. No samozřejmě chceme. Ale taky musíme. A jestli u toho musíme, ne, nemusíme. Nemusíte, nemusíte. Nemusíme. My už od února to plánujeme. No. Wow. Tak Melone, já tady jménem našeho skautského oddílu předávám. Děkuji. Malého brášku. To je úžasné, malého brášku. Malého brášku. Má velkýho, ne, to stačí, můžu žárlit. A přeju ti všechno nejlepší a pevný jarmy. Děkuji. Děkuji. Díky moc. Jo, potřebujeme to. Tady nám to vůbec nevím. No, tak. Já vím, co se to všechno přeje. Hlavně ty asi nervy. Já vím, co se říkali. My jsme říkali, co ti udělá největší radost. Říkali jsme si, že asi ty peníze. A ono na začátku začínat s Melounem si myslím, že bude. Že to vydržíš. Fakt jo, díky. Díky, díky. Tak jo, já se připojím s tím blahopřáním taky. Ne, hlavně ty pevný nervy, ať to vydrží, no. Jo, s Maruškou to bude bez problému. Díky, ne, díky. Hej. Díky. Díky, jo. Děkuji, děkuji, Verčo, to jsou toho, Verčo. Děkuji. Tak si vás pohlaží. Děkuji, to jsme zjistili. To si dokonce i Jirka Lubernova vlastní pohledná. Co řekneš? Co se říká? No tak, ale no tak, co se říká? Ty seš je lito. To se říká, jo. Tak Kubo, no. Jasně, Kubo, díky. Tak bude hodně štěstí. Díky, Rušané, děkuju. Tak všechno nejlepší, hodně štěstí. Díky, Marku. Děkuji. Tak pocity, bratře, pocity? Pocity, no, ještě 14 dnů. Nebo lidi už jsou nohy? Ty to postáváš? Tak dlouho? Ne, ne, ne. Furt je ještě čas! Ještě pořád! Ještě furt můžeš? Pořád, je to daleko, no. Neberme to jako rozlučku, ale třeba jako vítání. Ne, to v žádném případě. To vůbec. Vůbec. Ale vyprout, už to nechceš? To vidíš, že potom můžeš prv mluvit, co? Já to znám. Ne, ne, ne. Tak, já to přemýšlím, jo, to ještě to přemýšlím. Opatruju, důležitá věc. Ještě, já tady musím přemýšlet, ještě máme jednu pravdu střepku, ale já musím si zkušit napsat. To nevadí, že to je rozhodně. Je to bude zima, nebo